entertained properly. Yeah, yeah, it was perfect. Yeah, you speak German or better English? What do you prefer? They don't do English. Czech is not possible for me. Yeah, but it's optimal if I would speak it. Yeah. Úsvit and the Blok proti Islámu. But Zeman is a very strong guy on the one side. He's very courageous. Yeah. He doesn't give a damn about other people's opinion. Yeah, he does not care. Yeah, he's very aggressive speaking and so on. Yeah. Konsequenz in unserer Gesellschaft. Und ich sage das daher sehr deutlich: Der Islam ist kein Teil Österreichs und auch kein Teil Europas. Er entmachtet und ihnen die Rechte nimmt. Nämlich wird und ein Massenquartier vor eurer Haustüre installiert wird, wo über 750 großteils muslimische Männer einziehen werden. Eine Schande ist. Oh! Raus mit der Landesverwaltung! Wir lassen die Liesingerinnen und Liesinger nicht im Stich. Und wir kämpfen dabei für österreichische Interessen, auch wenn es Brüssel nicht passt. Wir in Liesing, wir in Wien und im Bund. Gemeinsam mit unserem jungen Vizebürgermeister Josche Gutenius und Heinz-Christian Strache, die sich jetzt an euch wenden werden. Und im Gegensatz zur Bundes- und Stadtregierung, wir schaffen das wirklich! Slovom Martina Konvičky, který říká, že Angela Merkelová dokázala jednu úžasnou věc, a to je spojit spoustu národů z Evropy. Takže to se tady dneska prakticky ukázalo. Proč podporovat? Společně s Blokem proti Islámu a se stranou OKS chceme vyjádřit podporu hnutí a tady politické straně a vůbec společné myšlence, která je společná dneska pro téměř celou věc. To je jasný důkaz spojenství s Blokem proti Islámu, na kterém hodláme dál pracovat a tím ho dál přenést i sem do této další celoevropské země a společně utvořit jakousi platformu silných států, které budou protiváhou proti systému, který momentálně prosazuje kancléřka Merkelová. Czech Republic. Czech Republic. Tak tam je, dobrý, jste tam, Spajko. Jo, ještě? Ano, ještě. OK. Vítek šel čůra. Jo, jo.